Jak dlouho trvá, než se tohle člověk naučí? Rok. Ty vole, to je těžký. Jsi dva. Světelný. Tati, co je tohleto za frajírka? Co to je za machírka? No to je asi nějaký kolega herec. Tak mu něco předvěď, tati. Řekni ten vtip ten s tím hyperaktivním dítětem. No tak hyperaktivní dítě nemůže usnout a maminko mu říká, tak počítej ovečka. A dítě počítá. Jedna ovečka, druhá ovečka, třetí ovečka, čtvrtá ovečka. Koza, pes, slepice, oh, McDonald farmu měl. Ej, Macarena. Čau, Kundy. Čus. Hele, a kdyby to u vás kleklo, tak mi tě bere.